Sponzor pořadu GameSale. Nejlevnější digitální distribuce her v České republice. Hry za pár korun. Více informací na gamesale.cz nebo na Facebooku. Sen každého počítačového hráče bylo, aby si mohl zahrát GTA 5. Když vyšlo, kdysi dávno, 17. září 2013, všichni napjatě očekávali, kdy bude oznámena PC verze. Nebyla. Nebyla počítačová verze oznámena po měsíci, ani po dvou měsících, ani po půl roce. Byla oznámena až po celém jednom roce. A trvalo ještě další půl rok, než konečně vyšla. Ale teď je tady. Zdravím všechny diváky a zvláště potom zdravím příznivce kanálu Gamers Plus. Tady se vám hlásí Mikey a vítejte u hry Grand Theft Auto 5. Wow. Upřímně, těším se na to. Těším se na to strašně. Strašně se vám chci na začátek omluvit, že jsem to video nevydal tak, jak jsem sliboval v těch videích, který možná jsem ještě ani nevydal, já nevím, já teďkonc mám v tom trošku zmatek. Ale vím, že jsem někde říkal, že v úterý v 6 večer tam mělo být hodinový video z GTA 5. Bohužel, nestalo se tak, protože byly strašně přetížený servery, takže jsem musel do Social Clubu stáhnout nějaký update a ono se to restáhlo a blablabla. No ale teďkonc už se na to můžeme vrhnout, takže jdeme na to, dáme loading story mode, tohle to bude chviličku trvat, protože ta hra je, no, celkem dost náročná. A doufám, že se vám to bude líbit. Vy stejně všichni jste už viděli ten příběh určitě u tuny jiných zahraničních i českých let's playerů, když to hráli na PS3, na Xboxech, na PS4. Takže si myslím, že vy jste s tím příběhem obeznámeni, ale já s ním vůbec obeznámený nejsem. Já jsem se nekoukal na let's play, vůbec nic. Snažil jsem se to co nejvíc držet pod pokličkou. A já nebudu mluvit, když oni budou mluvit, protože nevím, jak jsou nastavený zvuky. Bohužel nejsou český titulky, vůbec není žádná česká lokalizace a ještě ani fanouškovská není, takže... Bohužel. Tak co, hejbeme se? Výborně. Tak, Včkem přepínáme do pohledu první osoby. Ta plynulost je úplně krásná. Tak běž do pytle. Jen běž. Čekaj, já zkusím. Oh, tak ta první osoba vypadá luxusně. Akorát škoda, že to míření není, ale dobrý, máme ten zaměřovací kříž, takže je to v pohodě. Šipkou nahoru zvednu telefon. Oh, ne, ne. Tak to je hustý. Dobře, dáme enter, detonate. Tak, a vyhodíme si tady nějaký safe. Takže pravděpodobně, no více než pravděpodobně, zcela určitě vykrádáme banku. Nebo nevím, kde jinde by ještě mohli být peníze, když ne v bance. Doufám, že budou... To nebyla nějaká skopičárna. Já jsem se teď trošku odmlčel, protože jsem sledoval, jak si vede ta grafika a jak je to, zobrazení je celkem čistý, nevím, jestli je to přesně 60 snímků, ale mám omezení na 60 a myslím si, že to jede celkem plynule, takže podle mě je to víc než dobrý. Tak se vedeme tady hlavní peníze. 94 tisíc. Co ještě musím říct, je, že jsem k té edici jsem dostal předobjednávkový bonusy. Říká levej alt? To je tohle. Tak já ani nevím, za koho teďkon zhrajem. Ale jestli je to nějaká další... Počkej, čím pak to? Levým shiftem běžím. Dobře, a kvéčkem jdu do... No tak to ne, tak to si budu muset změnit pak.
To si myslím asi, i když ne, tím kolečkem, ono to je dobrý. No, já jsem ale zapomněl, o čem jsem mluvil, tak asi se na mě úplně vytrhla. Mluvil jsem o tom, že jsem dostal speciální předobjednávkový bonusy a jedním z nich bylo i 1 milion in-game peněz, 500 tisíc do story modu a 700 tisíc do GTA Online. Bako, tak já jsem to řekl blbě, ono to bylo 1 200 tisíc, ale je, no to je jedno. Tak a no, konečně, první akce. Tak počkej, já se přepnu do té první osoby. Jak to můžu dát, to musím podržet, nebo stačí to jenom držet? Stačí to jenom držet. Dobře. Tak, a jdeme na to. Tak kde pak je? Támhle nějaký, trošku se to začalo sekat, to nevadí. Ne, ta třetí osoba bude asi lepší. Wow, on je tady nějaký typický redneck, takový redneckovský účest, to bylo už úplně jasný. Že, ne, tohle to je Trevor, že jo, říkám to správně. Nebudu lhát, jako video jsem z toho žádný neviděl, ale vím, kdo jsou ty postavy. Tamhle to je Michael a jestli ten třetí s náma je ten Černok Franklin. Oh, to byl headshot. Pěkně, další. To je škoda, že už tady nejsou takový hustý hlášky, jako měl Joe Barbaro. Třeba další práce pro hrobaře, nebo něco takového. Jo, to v té hře tak trošku chybí, no ale tak, to nevadí. Tak, můžu se přepnout na Michaela? Nemůžu. To je celkem škoda. Tak, tam máme, je to ještě někde nějaký, ne? Tam se mi, na minimapě se mi zobrazuje, že tam ještě furt někdo je. Tak kde pak seš? Tak on běhá i tím sněhem, ne? To jak běhal pomalu tím vysokým sněhem. To bylo strašně pěkný. Tohle toto se, ježišmarja. Skoro. Tak, teď už je po něm. O, tady jsou další. Tak, pojďte. Ah, no, to jsem se teda vůbec netrefil. Ta citlivost tý myši je teda úplně strašná, to si budu muset nějak změnit. Tak kde pak máme toho prvního, co se tady, tady se skrýváš. Tak, to je dobrý. Tak a... Tapping le... Co to je? Quick switch. Tak si dáme quick switch. Jo, to je dobrý, to budu používat asi častěji, ten quick switch, než klasický to normální tím podržením. Tady jsou ještě nějaký další dva, ano, tamhle máme ještě jednoho. Jak jsem na začátku říkal, tak bude to hodinový speciál, jo, speciál, to je to prostě hodinový pohled na hru. Bude to, nevím jestli to bude ochutnávka, protože ochutnávka obyčejně nebývá také dlouhá, ale je možný, že to bude prostě a jenom ochutnávka, protože jak jsem říkal, spousty z vás, nebo skoro všichni z vás, už to prostě viděli. A bylo by teda tím pádem celkem zbytečný točit dál. Samozřejmě já bych byl teda rád, kdybyste se na to koukali a kdybyste chtěli ještě nějaký další díly, protože to by bylo úplně parádní. Ovšem, pokud jste to už viděli, tak cože? Tak to snad, to je byl, vy jste sami viděli, jak jsem ho střelil. Je. Yeah. No nic, tak. Střihnem to, no. Ne, vy už jste to zvládli. Dobře, tak já jsem myslel, že to budu muset vystřílet. Vy jste to zvládli, to je super. Tak, a jdeme do auta. Či pak se leze do auta F-kem? F-kem. Tak. Super, taky mě budeme také kropit. Nebo to bude jenom... Oh, vypadá, že to bude jenom kascena. To je škoda. Wow! My řídíme, jo? Tak to je super. Tyjo, ten jízdní model. Tak jízdní model musím říct, že je naprosto bombastický. Už také jenom cítím to úplně v rukou takhle, jak to je prostě úplně strašně parádní. Ale, že tenhle ten pohled mít je trošku teda o hubu, tak dám si tenhle. Bude trošičku lepší. Sice na těch klávesách to je takový málo citlivý, ale i tak, moment. Tady zabočujeme. Policajti hloupí, neví, že tady máme odbočit.
Dramaticky před vlakem. Dobře, tak to nevyšlo úplně, jak jsme plánovali. Škoda toho. Víte, já jsem se ani nezačal měřit hodinu, ale začínám vždycky v 7 a teď myslím, že jsem začal o 10 minut dřív, takže za 10:08. Budu si to muset nějak kontrolovat. Doufám, že to zrovna nebude uprostřed nějaký strašně důležitý akce. Škoda toho. Tak, teď to koupí Michael. No, jako bych to předpovídal. Tak přísahám, neviděl jsem jednu jedinou minutu Let's Play z příběhu. Ale tohle to bylo prostě úplně očividný. Mudhafukas, tak fajn, tak budeme muset zdržet tady ty policajti. Tak jdeme na to. Kdepak je tamhle další, za dveřma se schovával. To měl hodně blbý, no, že se schovával za dveřma. Ne, škoda, tak ten mi odběh někam, páni, tady vás je. Dost, tam je ještě pořád jeden tady zatím. No, jak se tomu říká? S kopcem slámy, to je snob, ne? Jo, myslím, že to je snob. Au. Tady jsem, trošičku jsem tady měl teď konc. Aha, dobrý, já jsem trošičku nadíloval nějakou damage, ale... Evidentně to nevadí. Jo, zatím ta hra vypadá pěkně. I když je to takhle jenom v zimě, Vánice, všude jsou mlhy a tak, tak ta hra vypadá strašně, strašně krásně. A je škoda, že to YouTube tak prostě komprimuje, no. Protože kdybyste si to mohli vychutnat v celý svý krase, jak já to vidím teďkonc, tak to bude prostě... To by byla paráda. Nezemřel si hrdinskou smrtí, ale vždycky jsi byl muž. Náš pán se přijal dva zloděje, nebo možná bychom neměli soudit. Michael byl zrozen ve hříchu a umřel ve hříchu. A tohle, Michaele, bylo jako u každého jiného. Otče, neznáme tvoje nekonečné záhady, ale víme, že ukážeš milost našemu příteli. Grand Theft Auto 5. Super. Mám vypnutou jakoukoliv muziku, takže pokud tady v tom intru byla nějaká hudba, což teda asi byla, tak vy bohužel uslyšíte kvůli možnému copyrightu. Your son, James. He's a good kid. Je tvůj syn James dobré dítě? Jestli je dobré dítě? A good kid. Dobré dítě. Why? Proč? Does he help the fucking poor? Pomáhá to chudým? Ne. Sedí na prdeli celý den. Honí a kouří trávu. Tyž to nebudu překládat, to budu zprostej. To nechci. I don't have the advantages that kid has. By the time I was his age, I'd already been in prison twice. I robbed banks. I ran whores, smuggled dope. And you consider them achievements? These were the opportunities I had. At least I took them. And where did these opportunities get you, Michael? They got me right fucking here. The end of the road. With a big house and a useless kid. And I'm stuck talking to you because no one else gives a shit. Oh, I'm living a dream, baby. And that dream is fucked. It is fucking fucked. Let it all out. I think I just did. Oh. Well, I think that's all we have time for. The same time next week? I guess. Jediné, co se mi zatím nelíbí, že ty titulky jsou tak strašně nízko na obrazovce. Overriding futility is a vital part of the process. Embrace it. Whatever you say, Doc. Ne, tak ona tady je nějaká hudba. Sakra, tak do toho teď budu muset mluvit, aby se to náhodou
Ne, to neohlásilo. Ale to by tam neměla být. Sakra, jsem dokonce vůbec na to nebyl připravený, já nemám vůbec nic připraveného, o čem bych mohl povídat. Tak nic, přijíždí tady nějaký červený auto, jezdí tady cyklista, typický den na pláži. Kozatá holka si kupuje rohlíky. Dave Cooper a Ian McNaughton jsou principáloví artisti. Wow, tohle to vypadá krásně. To je možná mohl být i tam Neil, ale no, asi spíš ne. Ale vypadá to fakt pěkně. Co jsem slyšel, tak na ty vlny udělali nějaký speciální, čistě tady pro ty vlny, nějaký simulátor vln, nebo prostě něco takového, že jakoby ty částečky, které vám snímají pohyb, který se používají na motion capture, tak normálně spletli do nějaký sítě, hodili to do bazénu, kde by měli umělý vlny a normálně tady podle toho ty vlny dělali. No to je neuvěřitelný, neuvěřitelný. Tak, chudák chlap se tady potácí. Já fakt nevím, o čem tady mám mluvit. Já jsem počítal s tím, že ta hudba bude prostě vypla. Another Gray and Lamar Davis production. Yeah, fuck you. Hey, excuse me, homie. Can you tell me where Berto Beach House is? No, homie, I cannot. Man, won't you come on? Fuck. Actually, yeah. It's that house right there, with the yellow stairs. Yeah, good looking out, homie. Appreciate it. Man, get your stupid ass on. Damn, why don't you ask him if he knows the fucking owner? Or better yet, do some skywriting and reads there's a couple niggas here about to boost some cars in case somebody didn't realize. See, what you don't realize is we ain't boosting. This shit is legit business. Legit? Oh yeah, I forgot, huh? 401ks, tax returns and all? Yeah, right. You the one all pumped up on doing this lick, nigga. I'm getting my money in the hood. I'm straight, fool. I'm cool. You cool? Cool what? Slinging dope and throwing up gang signs? Yeah, right. Whatever, homie. Pohrávám si s myšlenkou, že bych udělal český titulky potom na YouTube v té postprodukci. Že byste si mohli zapnout a vypnout, ale dělat to na hodinovém díle. A je, tak mám čas, že jo. Mám čas. Můžu to zkusit. V životě jsem to nedělal a můžu to zkusit. Vypadá to jako dobrá příležitost, jak to vyzkoušet. Protože ty hlášky, co tady měli teďkonc, byly celkem dobrý a je celkem škoda, že někdo tomu nerozumí, no. Tak, vyber si jedno z aut. Nevím, proč se to tak divně kouselo, tady když jsem... Když otáčím kameru, tak se to nějak divně kouše. Nevím proč. Ta hra je normálně... Je plynulá. Když pomalu otáčím kameru, tak je taky plynulá. Když otočím rychle kamerou, tak se nějak divně... Jo, to je asi proto, že jsem si vypnul motion blur. No to nevadí. Hele, tak jdeme. Tady to vypadá trochu jako Audi. R8, myslím. No, tak proč do toho nejít, že jo? Jo, dobrý, prosím tě, uklidni se. Víš, musíme ho následovat teďkonc, jo? Tak fajn, tak na následování. To si radši dám. Jo, to vypadá dobře. Ah, škoda, škoda, sorry, sorry. Sorry, ježiš, pardon, omlouvám se, řídím poprvé. Ve skutečnosti ještě nemám řidičák, nekecám, fakt nemám. Tak, press caps lock to activate Franklin's ability. Jo, takhle. Nějaká speciální abilitka, jo, a co pak to je pěknýho? Special ability bar can be filled by driving traffic, narrowly avoiding collisions. Jo, super, takže když budu jezdit a budu se vyhýbat srážkám, tak to mi fakt půjde. Sorry, sorry, sorry. Pohodě, jak jsem říkal, řídím poprvé. To je celkem škoda tohle. No tak, holci budou muset v Los Santos uřídit novou uklidovou službu, protože to jak já řídím, tak to je zlo. Ne, teď jsem to přejel. Teď pořád zakecávám, přejel jsem to. Ježiš, kudy to, tudy? Kudy to jedem? Sorry, sorry, nějaký vetřelci, pár jsem jich asi zabil, no nevadí. Víte co, dám si tuhle tu kameru, bude asi lepší. Ježíši Kriste. No tady vůbec jsem ho teďkonc tady nesledoval, to je škoda, ne tamhle, už jsem viděl zadek jeho auta. A radši nechci vidět, jak vypadá předek mýho auta. Protože, to bude něco. Ne, no dobře, tak jsem ho právě viděl, to jsem vidět nepotřeboval.
Tak. Povídání tam, kde se řídí, je vždycky nejhorší, protože nevím nic. A teď jsem tím málem skočil na tu, na střechu, ale... Ježišmarja. To je, jestli je něco na tomhle světě, co naprosto si odporuje, ale jako fakt odporuje, tak není to černá a bílá barva, není to třeba muž a žena, ne. Jediný, co si tady na tom světě nejvíc odporuje, jsou prostě řidičské schopnosti a já. Protože jestli něco nemám, a že je to hodně, tak jsou to řidičské schopnosti. Ne! Ten autobus ten jsem ale neviděl, to tady bylo ve tmě a vůbec, to na mě nemůžete přišít, tohle. Tak, kam on to byl? On jel sem? On jel? Jo, tady už je. Press H to toggle headlight mode. A ne, potřebuji zapínat světla. Vlastně já už žádný světla ani nemám. Už nemám žádný světla na zapnutí. Nemám? Dobrý. Tak to je super. Tak hlavně, že mám světla. Sice teda mám úplně rozbitý předek, ale hlavně, že mám světla. Jsem vůbec nedal pozor, o čem se baví, což je taky škoda, no, ale nevadí. Tyjo, tak omlácený auto. Whatever, nigga. I'll let something flow through your ass. Dog, I ain't too sure that joke works, dog. Oh, shit. Oh, shit, the one time. Be cool, fool. We got the paperwork. Whatever, you explain that shit. I'll see you at the dealership. Explain that shit my ass. Já, už je zase honí policajti, super. Jakoby to nesa... Sorry. Jsem neviděl. Fakt jsem je neviděl, přísám. Tady toho taky ne. Víte co, když máme ztratit policajty, tak co to vzít třeba na dálnici? No a už mě nevidí. A už je to super. Škoda, že mě teď konce jenom prostě ten policajt tady uviděl. Ne, tak neuviděl, dobrý. Tak, když tady budu takhle stát, tak to by šlo, ne? When outside, the one starts to flash. Jo. Takže, když už nebudu hledaný, tak budu blikat. No, škoda, že mě prostě ten policajt teď konce viděl, ne? Tak nic, tak si musím ztratit nějak jinak. Tak už o mě zase neví, super. Těm potřebuji, aby žádný policajt nejel proti mě. Tak, ještě trošku, sorry chlape. Tamhle jeden policajt, doufám, že budu zahýbat třeba sem. Mohl by tam třeba zahnout. Nefakuj mě, no jo, mě vyfakoval. Tu duck, co je duck? Jasný, dakujem, takže vlastně fakujem pro ty z vás, co by to nepochopili, pro ty z vás, co jsou třeba jako já, co jsem to nepochopil. Já tady nechci ztrácet ty policajty celý díl, až je ztratím, tak se ozvu. No, konečně. Takže policajty jsme ztratili víceméně. Nakonec jsem zajel jenom tady někam do křoví, takže to stačilo. Zjistil jsem, že duck, teda neznamená jako fakování, bohužel, ale že se taky přikrčím k autu. Takže normální, cool týpek, starý dědek. Normální, cool týpek také řídí starý dědek. Fajn. Takže pokud budeme náhodou chtít řídit jako starý dědek, což by se teda fakt hodilo, protože, ježišmarja, moje řidičské schopnosti, no to teda je něco. A slyšel jsem, že Franklin je charakter, co to prej má strašně umět s autama. Takže, no, to bude teda ještě zajímavý. Tak, jdeme na to a teďkonc už budu řídit jako normální vychovaný člověk. Tak a budu také tady v tom. Je celkem škoda, že tady není jako v Mafii 2. Nějaký tachometr a s tím spojený i omezovač, protože také pořád budu přidávat a ubírat a to prostě tak jako nechci, no. A je tak nevadí.
Jak jsem již říkal, jízdní model krásný. Zatím tu hru teda jenom chválím, ale to je takový to pro počáteční napětí. To je napětí. No, napětí možná také, pro počáteční nadšení z té hry, jak je prostě krásná, že už konečně po dvou letech si na to můžu sáhnout, si to můžu osahat, si můžu zahrát tu úžasnou hru. A říkám, jako až v ní budu asi potom, já nevím, 3 hoďky, 4 hoďky, tak asi pak budu mluvit trošku jinak, ale to nevadí. Místy se to seká, nevím, jestli je to optimalizací nebo výkonem mýho počítače, spíš bych si tipnul, že to bude výkonem mýho počítače, takže pro příště snížit trošku buď detaily nebo něco, tak mám zajet takhle sem. A co pak tohle to je? Simeon's Car Dealership. Franklinka, jo, takže tady nám budou zadávat mise. Dobře. Škoda, že nám zmizely i dveře. To jsem fakt řídil tak blbě, že jsem vám odbouchal i dveře. Ježišmarja. Hey, what's up, bro? What you calling a nigga? No, no, I'm not calling nobody a nigga. Wait, what the fuck? I mean, N-word. That's not cool, man. I don't say that. You fucking right, and you better keep it right, because this man right here, he's an international businessman, a multiculturalist. That I could not have said better myself. But seriously, maybe he's not a racist. But I don't think that he is man enough for a car like this. Wait a second. This guy right here, him? Get him a hybrid. That's a real man's car. I think you are right, Lamar. You get a tax rebate. I understand. Money is an issue, eh? Money isn't an issue. This is the best part. Watch this when he really mean he gonna get all his full money. Watch this. Look, man, I gotta go. Hey, Simeon, I'm out. I'll holler at you, homie. Tyjo, ale zatím se mi strašně líbí ty plynulý přechody. To vypadá fakt dobře. Welcome to Los Santos. Sure, OK. Co pak mám dělat? Get in your car. Oh, pozor, tak tohle to je moje auto. Takže moje auto si já nerozflákám, aby nedopadlo jako tamhle to auto. Teda, teď se mi to mluví. Říkám, budu se snažit teda. Budu se snažit si ho nerozflákat. Tak jako... jsem to udělal s mým autem. Tak. A teď už jsem to zase málem rozflákal. No to nevadí. Tak. Pojedeme pěkně opatrně. Až to budu hrát mimo natáčení, což teda asi určitě budu, protože nemyslím si, že se ten díl povede tak, aby, já nevím, jsem mohl natáčet dál, ale tak kdo ví, třeba mě překvapíte. Doufám, že mě překvapíte, protože ta hra mě zatím neskutečně baví. Doufám, že baví i vás, nevím, jestli je to teda z mýho komentáře moc poznat, ale jo, baví mě. A dost. Tak si pak k tomu budu jezdit podle všech... hlupáku. Tak si budu jezdit podle normálních dopravních předpisů, stejně jako to dělám v Mafii 2 třeba. Tak, tohle je náš barák. Jo, tohle to je náš barák. Tak zaparkujeme. O, my máme i vlastní garáž. Skvělý. Tak, vylezeme ven. Oh, better yet, maybe Tanisha will call your dog ass if she ever stop fucking with that brain surgeon, the lawyer she fucking with, nigga. What? Nigga. Ooh, honey. Y'all telling me? Oh, he here. We living on top of each other and it ain't right. Shoo, shoo, get on out of here. Okay, baby, I see you at the thing, you hear? I was on the phone, boy. Don't be listening. Goddamn freeloader. No, barák vypadá přesně tak, jak bych asi očekával, že bude vypadat. No, no, co očeká prostě barák v getu. Přeba košel. Doufám, že si tu košel na sebe budu moc oblíknout, protože tyhle ty kalhoty úplně strašný. A hlavně to tričko s tou polokošilí až je někam na zem, jaký zase utahá. Doufám, že to prostě fakt bude. Tak, moment. Franklin tam má expand, continue. Continue si dám. Tak, a já bych si chtěl vyměnit šaty. Ano, tak, klobouky. Tak co mám? Forward. Ježišmarja, fuj.
Neříkej, ne, Ježíši Kriste, tak tohle to si asi nemá. Hoodie, co taky to je, mikinu, ne, dobře, mikinu nechci. Jackets, no to taky vypadá úplně nejlíp. Kalhoty, tyhle nebo tepláky, no tak to radši tepláky si nechám. Botky, boty asi taky tyhle ty, trička, no konečně. Ne, já můžu mít jenom tohleto hnusný, já nemůžu mít třeba prostě šortky, no. No šortky, ale oni nevypadají špatně, že jo, a venku je teďkonc teplo. Tak jo, tam budeme mít šortky, normální trička, no super. Bílý tričko, tak hotovo. Tank top, co, ne, to nechci tílka. A ne, outfits. Black hoodie. Ne, to vypadá strašně. Jo, já si myslím, že takhle by to šlo. Sice teda nevypadáme nic moc, ale chtěl bych si vzít tu košili radši na sebe, ale tak nevadí. Tak, replay missions, ne, to nechci určitě. Rockstar editor is now available, nepotřebuji Rockstar editor, díky. Tak, ty detaily bych měl fakt pro příště snížit. Ne, já jsem tady zaseklej teď. Jo. Dobře, tak si sednu na gauč. Co tady hezkýho? Last day, change channel, change volume, stop watching. Smoke? Ne, to je, jo, tak si zapálíme. Tak pojď. To bude, je, to bude thumbnail. To bude thumbnail tohleto. No jo, už to pálíme. Jo, dobrý matroš. No ještě jednu si dej. Jak si to úplně užívá. Ach jo. Nech toho radši. Jak to zastavím tohle? Tak, no, říkám, radši to polož pryč. Tak. To jsme nějaký, co to sakra je? Jsme v nějakým rauši úplně, si tady dal dva tahy strávy a už je v rauši. No tak nevadí no, můžeme se přepínat nějak? Nemůžeme. Interaction menu is at M button, quick GPS, inventory objective. Nic, brief, nic. Tak nemůžu, asi musím do svého auta. Strawberry Forum. 500 tisíc, jo vidíte, a teď se mi prostě, teď se mi přidalo těch 500 tisíc, a to já prostě nechci. To ten zní úplně jak ten, jak Roman, nebo Nico, to prostě, to není Angličan, nebo Američan, to je prostě Simeon, nebo nějaký Srb, nebo něco takovýhleho. Tak moment, podíváme se, jak moc dobře tu hru mají udělanou. Tak. No, jedeme. Já jsem se chtěl teda přepnout do toho pohledu té kamery uvnitř. Teď asi můžu. Tak. Tak teď. Co? Jsem tam měl nějaký divný pohled. Ano, teď konc. Duck while in vehicle. Já nepotřebuji ducknout. Počka moment, čím to bylo? Mcam. Quick GPS, safe house, Armenian, ATM, ammunition, Los Santos, custom, barber. Jo, to jsou jenom takhle. Inventory, hats, glasses, ne, nic není, nic není. Tak dobře, tak pojedeme. Počka moment, mapa je, mapa není tapkem, mapa je, čím je mapa vůbec? Escape? Jo, escape map. Tak dáme si, tohle. No. A point of interest, tak, ne, tu misi chci, ne, tu misi, tak, point of interest, tak, super, takže doufám, že teď se mi k tomu bude zobrazovat cesta, nezobrazuje, no tak nevadí, tak tam budu muset prostě dojet nějak po svým čmuchu, tak, no ale on je to vlastně tady kousíček, že jo, a no, si můj gun shop a už je tady. No a teď ta hra jede plynule, takže musím říct, že teda je něco v tom OBSku, protože ne! Má černý auto, kdo ho pak má vidět? Tak, teď se to trošku, no nic. Tohle to nechám být, uvidím pak. Tak, zaparkuju, no dobře, tak nezaparkuju, no, chtěl jsem zaparkovat, nevadí. Tak jak,
Šmara, ty mi to odřel, to není možný. Tak, dobrý den, jsem tady. Kde je ten prděla? My dear boy. So good. Hold me. Yeah, look, man. Look, we've been working together for about a few months now, right? Which is why I am very honored to announce to you that you are employee of the month, huh? Anyway, congratulations. Wasn't easy. Zaměstnanec měsíce. Yeah, me, Lamar, your nephew Sacha with the twitch. Look, man, it's been a real honor, homie. But I gotta move forward in my life. It seems like all I do is let people tell me what to do and I do it and nothing changes. I tell you what, my boy. You tell me exactly what you want and I will very carefully explain to you why it cannot be. What? Today is repossessing vehicles that fools have purchased at exorbitant interest rates. But tomorrow, together, I never had a black son. But if I did, I want him to be just like you. To je co to sakra má na sobě, Lamar. Ponožky a pantofle. You fucking with me, right? Man, we both being fucked with, dog. Man, knock it off, man. For real, after all the motherfucking work I put in, man. Man, fuck this employee of the month shit, homie. I'm sitting up here trying to get us. What you mean, fuck this employee of the month shit, man? When it's some shit to be won, goddammit, I want it. I don't give a fuck what it is. You know what I'm talking about? I take no prisoners. I go hard doing this shit. Big dog, big nuts. When names is on the motherfucking board, I want to see my name at the top of that motherfucking next to it. It needs to say, winner. Maybe next month, huh? Man, fuck next month, Simeon. What about today? I demand a retrial. Today is nothing. Just a bike. Hasn't made the payment at all. Some kid at Vespucci Beach. His name is Esteban Jimenez. Is he in a gang? Curiously enough, I did not inquire when he bought the bike. We got work to do, employee of the month. Man, fuck you and come on. Yes, mouse ass nigga. What we waiting for? Magellan Ave, nigga. Vespucci Beach. No, to auto vypadá dobře, ale kdyby nemělo kola velký prostě jak zadek té Franklinovy matky a kdyby nemělo ty pneumatiky jenom namalovaný černou barvou na těch rávcích, tak by snad i vypadalo hezky, no. Ale tak, nevadí. Tak. A kam pak jedeme? Jo, vlastně na Vespucci Beach, to už jsem říkal. Tak. Teď jsem to tam málem odřel, to nevadí. Tak, ale už si začínám trošku zvykat na tu jízdu. Dobře, když jedu trošku rychleji. Hele, tak buď, co musím udělat? Buď snížit detaily, anebo snížit FPSka. Začínám mít takový dilema trošku, protože nechci zase, aby ta hra vypadala úplně jako, a teď pozor, připravte se hejtři, konzolová verze. Ale zase nechci mít let's play na 30 fps, když už je tady možnost mít ho na 60, že jo? No, to uvidím, to ještě budu muset všechno, teď jsem měl nějak rychle, já jsem nechtěl vyskočit, protože ta fyzika tady funguje nějak podivně, že jo? Jedete s autem a najednou jste 10 metrů ve vzduchu, ani nevíte jak. A já jsem říkal, že nebudu mluvit, když mluví o ní, co? That's how shit work, ain't it? You do some jobs for a fool, develop a little uneasy relationship, and then they ask you to do something above and beyond. You fall out, fools get capped, and then you start all over again with some other fool. Where the fuck you get that from? That ain't my life, dummy. Tak, dobře. Skončili, ale... No. My už jsme tady, no. Co naděláme? Ty kráso, to vypadá tak strašně hnusně. Prostě pantofle a do toho ponožky. To fakt můžou vymyslet jenom v getu. Tak, škoda, že prostě nemám žádný ty... No nic. To nebyl on. Aha, tak škoda, já si myslel, že... Už to bude jednoduchý, že tady jenom zmlátíme nějakého ožralého bezdomovce a půjdem. Bohužel. Tak. Let's keep it smooth. Já pořád přemýšlím o těch českých titulkách, protože to je prostě jako věc, kterou já bych tam prostě rád měl a nevím,
kolik z vás umí a neumí anglicky, a naopak kolik z vás umí anglicky tak dobře, aby věděli, aby znali prostě každý slovo, co tam řeknou. I ten jejich, a právě speciálně teď ten jejich černošský slang, to je, no, to je jedno. Tak, prohráme garáže. No parking. Tak, počkej, která vypadá tak nejpodezřelejc? A, tak on už to začal prohledávat sám. Dobře? Takže tady nic. Tak teď zkusím tohle, protože tady vypadá podezřele. Be aware, be warned, warning, to je vše samý varování. Vypadá podezřele. A, je to tady. Hola, S.A. Oh, so you trying to creep up in here, man? Yeah? You saw this motherfucker? Oh, shit! Vamos! Fucking die! Come on down, everybody! Come on down! Hey, nigga, I would've just got my ass beat over a fucking gunfight! No, tak my si taky zastřelíme. No, konečně. No. Podle mě teda radši budu střílet takové... Oh, tady jsou. Radši si budu ty zbraně vybírat také přesunutím kolečka, protože to jde taky, než tím tapkem, protože to je naprosto strašný. To je zase přežitek z té konzolové verze. Svcámo se Juva! Tak pojď, to je další a tady ještě za tu kadivodu se schovává jeden. Dobrý. Use it for cover? A nepotřebuji nikam... Oh! Tak. Epický. Epický zabití. Musím si ještě zvyknout na to kvéčko, že se s tím schovávám do krytu. To je takový... No... No tak. Si schoval. Je to takový netradiční, no. Já jsem prostě pořád zvyklý na kontrol. Ten jí schytal hezky. Já teďkom pořád budu mačkat kontrol, než si na chvíli zvyknu. Čeká, kde on je? On je tamhle nahoře? Wow. Tady jich je nějak hodně. Tak, tady se schovám, nejdřív. Tak, tobě ustřelím k dubnu. Teďkon s tobě. Super, zatím to funguje parádně. Ty taky bys mohl jako tady už přestat běžet. Do tebe jsem se netrfil, ale už je to v pohodě. Verli, no mám půlku života, no. Once I have this battle 50, it will regenerate back to 50 if you remain undamaged. Jo, tak to je hezký. Život se dobíjí prostě... Máte nad půlku života, dobije se vám celý. Máte pod půlku života, dobije se vám jen půlka. Fajn, to je dobrý. Z na zoom na radaru. Se tady koukám na radar, pořád tak se zvětšuje, zmenšuje a ono nakonec vůbec nic. Tady to málem napálím někam. Tak teď tě dostanem. Teď tě máme krásně na rovince. Tady rozjedu. Takže tady jsou vlastně ty mosty, no. Vidíte, už jsem zase prostě 10 metrů ve vzduchu, tak abych ve skutečnosti v životě neskočil. Air to toggle focus. Wow, jo, to je takhle, jo. No tak to ne. Tak to ne, tak tohle to nechci. To bych tady naboural úplně okamžitě. Tak a co mám držet? Mám držet pravý tlačítko, abych prostě střílel? To jsem trošku přestřelil. No mám motorku, ne? A proč se taky Lamar se nevykloní a nestřílí? Ten nic nedělá tady celou dobu. Kdyby se Lamar vyklonil a střílel, to bylo by to lepší. A je to prostě ne? Na to je Lamar asi moc velká fajnovka. On má prostě ponožky v papučích. On prostě si může dělat, co chce. Tak já ho prostě nějak chci srazit, ale... Tak, teď jsem vedle tebe tak akorát, teď už zase ne. Ne, moje auto, když se na to podívejte, to auto vypadá úplně otřesně, až teď jsem si to uvědomil, tady ze zadu vypadá úplně krásně jak netknutý. A zepředu prostě, ježišmarja, no. No nic, nevadí. Tak pojď. Já ho teď vůbec nevidím, kdo on je? Támhle. Tak pojď, to do tebe ze zadu napálím a ty sletíš. No jo. Je to tam. Take the bike? Ah! Proč jsem tady také omdlel? Hej, a Lamare, dávej bacha na to auto, protože jestli ho jenom škrábneš, tak já pak škrábnu tebe.
Je, rádio, rádio nechci, rádio nechci, rádio nechci. Já, kde je tady nějaký, není. Já můžu jenom dolů, jo, tak to je pěkně trapný. Tak, přeladíme to, tak, rádio off, super. Tak a jedeme, kam? Jedeme zpátky do dealership, jasný. Tak, já se jenom rychle kouknu, jaké je 19.40, takže nám zbývá ještě nějakých 10 minut. Fajn, to není špatný. To I když já jsem vám trošku stříhal, takže to asi nebude úplně čistá hodinka. Takže bychom mohli vlastně jet ještě kousíček pak přes. No jo, už se začíná řídit krásně, už se začíná řídit celkem splenditně. A jenom je potřeba si na to zvyknout. To je všechno. To je vlastně, to je paráda. Já ani nevíte, jak dlouho jsem se na tu hru těšil. Já vím, že už to tady vytahuji asi po pátý nebo po šestý, jak strašně jsem se na tu hru těšil, jak je úžasná a tak, ale ona prostě fakt je. Jako vážně nelituju těch 1200, co jsem prostě za nich dal, protože ta hra je prostě skvělá. Akorát teda jediná nevýhoda pro mě jako pro Evropana je, že se to tady ukazuje v mílích, ale věřím, že to se dá určitě v menu někde nastavit, aby se to ukazovalo v kilometrech a ne v mílích, protože já prtvím, kolik je půl míle. Jako vím, že je to teda asi 800 metrů, no, protože jedna míle je, myslím, kilometr 600, myslím. Ne, nejsem si teďkon jistý. Takže tam zbývá, no už tady to ani nebudu přepočítávat, to už je prostě, co by kamenem dohodil, co by Lamar svým papučem dohodil. Tak, dokonce jsem ani jednou nespadnul z té motorky, což je teda velký úspěch, protože já vždycky, když jezdím někde na motorkách, tak teda to je. Tomahawk and scalp they motherfucking ass. We can't repo the assets of a dead man, big sitting chief asshole. Nigga, and we ain't going to neither, nigga. I'm gonna keep this motherfucker for myself. Tell Simeon we couldn't recover. You fucking tell him, you fucking moron! Ale je od Lamara hezký, že teda aspoň když už se teda k nám chová jak naprostý prase a hovado. A je tak, to je asi, že protože jsou s Franklinem jako nejlepší kamarádi. Tak je dobrý, že nám taky opravil auto, což je super, protože to auto jsem měl fakt rozflákaný a opravil si to za vlastní prachy, no to bych vážně nechtěl. Tak a já teďkon se nevím, jak dlouhá bude další mise, takže budeme se teďkon podívat po nějakých věcech, co nabízí zdejší město, co nabízí Los Santos, nějaké vyžití, tak moment, dáme si rychle barber, kde pak je barber, tady ano, barber, tak šup. A jedeme k nejbližšímu kadeřníkovi, protože vážně se chci podívat, co se tady dá mít za účesy, za styly vousů a takovýhle věci, protože to byl fakt rád. Stretch is getting out, homie, stretch. His bits almost done again, oh you dog. Ježišmarja. Lamar ten taky píše, to taky nemohl najít. Stretch is getting out, homie. Jo, tak dobrý. Zřejmě teda něco se asi stalo. Něco nám vyšlo, co mělo vyjít, nám vyšlo. Tak kde pak tady nějaký ten kadeřník? Tady ho máme. Tak. A zase tady hraje rádio, co? Já se tady prostě nechci žádný rádio. Ne, počkej. Quick switch to the next station. Tak. Ještě jednu. Tak, dobrý. Výborně, rádio off. Tak, jdeme ven. A jdeme se podívat, co pak tady je pěkně. A taky bych si měl skočit do nějakého obchodu s oblečením, protože já nechci chodit v tričku a v šortkách. Chci chodit v něčem pořádným. Welcome to Herr Kutz Barber. Super. Dredy. Ne, doufám, že... Ne, já nechci žádný dredy. Já chci nějaký pořádný účes. Třeba afro a plnovous. Nebo něco. Tak, dobrý večer. Tak, co pak to tu máme pěkného? Co pak tu máte pěkného pro mě? Hairstyles, jasný. Ne, můžu se takový, Ježíši Kriste, fuj. Pane, ježišmarja, jo, tohle, shutters. Takže to tady nejsou žádný normální, to fuj, co to je za účesy? Loafro, blowout, cornrows, shape up, jo, do plešata, to jako všechno. No tak asi afro, no, si nechám.
Loufro a Afro. The Feud. Mellowplex. Proč má jenom samý takový strašně hloupý účesy? Dobře, tak budeš mít Afro, no. Tak, ostříhejte mě z plešatýho na Afro. To mám prostě vždycky rád, jak tohle to funguje. Ještě když to stříhá nůžkama na krabice. No jo, jsem ostříhaný, já už mám Afro. Tak, ještě nějaký pořádný Full Van Dyke, Full Spron. Stubble. Oh. Tohle nevypadá špatně, ale ne. Dám si Full Van Dyka. Tak pojď. No, paráda. Takže, to máme vyřešený tyhle ty věci. A teďko se půjdu podívat teda do nějakého obchodu s nějakým tím ošacením, protože to taky, doopravdy chci. A ty plnilý přechody mezi těma kasénama, ty jsou tak úžasný. Barber, Nun, Safehouse, Armenian, není se Armenian. Ammunition, Los Santos, Custom, tak počkej, tak Los Santos, Custom, ty budou asi auta. Ammunition, to budou na, zbraně, ATM-ko je výběr, Armenian, to bude ono, dáme si Armenian, tak. Protože ATM-ko to už je potom jenom výběr peněz. Tak pojď, jedem. Já jsem tady ale nenašel žádný volný slot pro hru, takže nevím, já to GTAčko nechci hrát jenom taky ve videích, ale chci ho hrát i normálně. Takže nevím, jak to pak udělat. Nevím. No, vidím. Ještě uvidím. Ještě ani nevím, jak se vám líbil ten první díl, takže nevím, jestli budou vůbec nějaký další díly. Především, když tak tu hodinu bych dohrál od znova, což o to. Jako to vůbec o nic nejde. Tak. Ne, to já jsem k nějaký, já jsem k Simonovi, to nechci. Chci počka, mapa. Ne pistoli. Mapa. Šup. Dej tam tu mapu, nebože. Tak. A... Strip club, point of interest, safe house, ammunition with range, barbershop, Beaks garage, cable car, cable wash, fairground, Los Santos customs. Takže já se ještě nemůžu jít koupit nic do toho. Oh, jak je ta mapa vlastně velká? Ona je vlastně dost velká, že jo? Ježišmarja. To vypadá nějak moc velice. No, dobře. Takže, tady u toho Simona. Simeoena, nevím, prostě u Šimona, to skončíme, protože už si myslím, že to bude tak akorát ta hoďka, kolik je, no 19.50, takže já vám strašně děkuji za to, že jste se koukali na tento hodinový part GTA 5, podívejte se na to, moment, tak vidíte ty vejfuky, podívejte se na vejfuky mýho auta, jak z něj jdou ty páry, jak je to vidět proti tomu bílému laku, tak to je tak hustý. Takovýhle detaily tu hru prostě dělají naprosto, naprosto bombovou. Tyjo, to vypadá porádně, já si koukám jenom na to. No, každopádně, ano, pokud budete dávat palce nahoru tady u toho videa, tak já budu plivat ze sebe další a další díl na tuhle tu hru. Pokud se vám video nelíbí, tak samozřejmě jsem dát dislike, napište, co se vám na ní mě líbí a případně se chtěl zlepšit, aby se vám následující video už líbilo. A to je asi všechno. Takže díky moc a uvidíme se příště. Ahoj!